Ahoj ve spolek, zdravím a vítám a dneska to nebude u novinek, ale u dvou kaus, který poslední dobou ve hře World of Tanks proběhly. A dá se říct, že v podstatě byly ukončeny. První věc rozpoutal Skirfall LTU, tento poměrně velmi, velmi známý streamer, Doporučím pak, když zvládáte aspoň základ angličtiny, se na ně občas podívat, je to výborný hráč. Jednalo se o to, že mu přišlo, že jeho soupeři mají velké spoždění při střelbě, pokud bojují proti němu. Sám si to vysvětlil tak, že Wargaming pravděpodobně nadržuje hráčům, kteří je nějakým stylem propagují a tím pádem v tom našel to, kde jsou v tom ty peníze a proč se to vlastně děje. V jeho podání hra vypadá velice snadno a je velice vtipný. to opravdu doporučuju. Takže chápu, jak tady tomu názoru dostal, jak se k tomu názoru dostal a udělal na to video. A při jeho sledovanosti Wargaming zareagoval blesku rychle, a hned začali se tím problémem zabývat. V současný vysvětlení tohohle problému je, že jeho soupeři, kteří po něm střílí s určitým prodlením, mají údajně zastaralou verzi eh, modifikace na znázornění těch frčků na děle, na ty Mark of Excellence. A pokud přijímáme toto vysvětlení, jakože samotný autor aféry to vysvětlení přijal jako správné od vývojářů, tak v podstatě můžeme kauzu uzavřít. Do popisku videa vám dám video, kde se Skill omlouvá za tu aféru, kterou rozpoutal takže můžete mrknout, povídá tam vlastně rekapituluje tu kauzu a vysvětluje, co je vlastně příčinou toho spoždění podle VG. Druhá kauza je trošinku, dá se říct, jednodušší. Jedná se o streamera, youtubera Jorge Jova, Jove se jmenuje, tadyhle je to o tom, je o tom docela dost videí, všechno v podstatě v ruštině, protože se jedná o e, ruskou e, komunitu. Případně tady video od samotného Joveho, Jova. Jedná se o to, že on e, streamoval World of Tanks, e, byl na Sandboxu, na pískovišti. A následně tu seanci ukončil a streamoval jinou hru naživo. A zároveň na sandboxu na jeho účtu hrál někdo jiný. Měl jsem za to, že půjčovat účet je legální, ale děláte to na vlastní riziko. Začal jsem trošku se věnovat. Uh, jednak jsem psal na podporu, podpora stále ještě neodpověděla, bohužel, uh, ale víme, jak to vypadá. A pak jsem začal hledat ta zmíněná pravidla, to byl další krok můj, uh, licenční smlouva, články 426, 428 a 614. Když jsem se dostal, proklikal jsem všecko možný, uh, nikde v našich smlouvách Koncovým uživatelem a podmínkách užití a nikde nejsou tyhle ty články. A až teprve potom mě to trklo, zavítal jsem na ruskou verzi hry. Vyhledal jsem si uh, pravidla používání uh, hry pro ruskou komunitu. A tam už ty články s těmihle čísly jsou. Takže celá tato aféra je v. V podstatě v kostce to, že na ruském serveru se půjčovat uh, ty účty nesmí. Musíte pouze a pouze hrát sami na svém účtu a nesmíte ho zpřístupnit nikomu dalšímu. Takže tato, tuto aféru můžeme uzavřít. Uh, pakli, že by uh, podpora nakonec přeci jenom zareagovala a napsali mi něco jiného, než co jsem si sám už vyhledal, tedy že ruský server má jiná pravidla používání hry než evropský server, tak bych vám samozřejmě dal vědět. Závěr kauzy je, že Jove byl zabanován pouze na sandboxu, bohudík, naprosto oprávněně, protože pravidla opravdu porušil, ale pravidla pro ruský server. Tak, toť uzavření dvou kaus, dneska ode mě toho víc nebude. Přemiklikuju si OBS a půjdeme chvilečku streamovat naživo. Takže zatím se mějte krásně a pápa. Pá.